klube. Poďme sa znovu pokúsiť o Cutie Mark. Nejaké návrhy? Ne, skúsili sme všechno. Došli nám nápady. To si ze mne děláte legraci? My přece máme navíc. Chceme najít své Cutie Mark, čas chvátá, kde každá z nás místo má. Všechno už jsme vyzkoušeli, se štěstím se míjeli, proto náš klub dál znamenko své hledá. My se najdem, ten den, kdy se objeví, se najdem. Jak zatím nevíme jenom, pak odměnou pro nás budou Cutie Mark. No vidíte, to je jiná. Klube Cutie Mark, pomoc! Co je, Pipsqueaku? Víte, kandiduji na předsedu studentské rady. Nechtěli byste mi vy tři náhodou vést kampaň? Vedením kampaně jsme se ještě o Cutie Mark nepokusili. Co vy na to, kolegyně? Jo! My little pony, my little pony. Normální srdce, jak je věrné, k sobě být milý, jak snadné je, a zkouzli nám to zvláze, kde to jsou. Vaše přátelství moc magickou. My Little Pony, klub věrných Cutie Marks. Pipe, a teď nám pověs, jak bys pomohl škole, kdyby tě zvolili předsedou studentské rady. Tak třeba, když Twilight zápasila s T-Rexem, dostalo naše hřiště pěkně zabrat. Kdybych byl zvolen předsedou všech studentů, šel bych za školní radou a snažil se to napravit. No, to je podle mě směšné plýtvání penězi. Jako když Twist navrhla, aby bylo opraveno okno, co rozbil Discord. Chtěla z něj mít totiž jen celkem obyčejné staré školní okno. Ale jak sami dobře víte, to já jsem byla nejlepší volba, protože já přesvědčila školní radu, aby dali oknu v tuhle podobu. Je třeba říct, že její máma Spoiled Rich je předsedkyní školní rady. Přesně tak. No a právě proto, když zvolíte předsedou studentské rady Diamond Tiaru, nechá škola vztyčit její sochu přímo uprostřed školního dvora. Ale Silver Spoon, co to děláš? To jsem chtěla oznámit pozvolení. Jenom jsem ti chtěla pomoct. Já takovou pomoc nepotřebuji. Nemáme už všichni Diamond Tiary dost? Potřebujeme tu opravdu její velkou sochu? A zvlášť tam, kde by mělo být hřiště? Ten, kdo volí Pipa, ten volí i hřiště. Ten, kdo volí Diamond Tiaru, ten volí i víc Diamond Tiary. Na změnu čas teď je, na tahu jsme. Dobrou věc pojďme udělat. Každý, to je Pip. Máme příležitost to roztočit. Zvolit Pipa do boje se dát. Po staru dá hrát, nechcem nutná je výměna. A za svou vírou budem si stát. Pip je Pip. Porazit Tiaru je náš cíl, to dokážem. Pipovi svůj hlas dáme, tuhle bitvu musíme vyhrát. Já nevěřím snad vlastním uším, protože mě se fandit sluší. Pipsqueak ani nebýt ten srabík. Však diamant to je jiná přírody vrchol díla, takže mě zvolit je lepší než chudáka mít. O tom ať rozhodnou volby. Každý pony tajemství si střeží. Vím, že i ty. A hlas pro mě je v tichu udrží. Že jsi silná jako Herkules. Prodloužená hříva, o tom nepadne zmínka, nebo velbloudí zuby, že máš. No tak, panstvo, neposlouchejte ji. Takhle to nejde dál, ke změně musí dojít. Při sobě budem stát, musíme zlo porazit. Pravda se projeví, nový den právě začal. A náš Pip, to je Pip, okamžik náš nastal. Dost, vy co jste nevolili, špicujte uši.